Poté, co se v nich stále ještě ukládají myšlenky na proběhlá slova, doráží přátelé do chrámu, ale jak se zdá, nejspíš pozdě. Sledujete 7. epizodu kampaně Nový nepřítel. Za sebou dveře chrámu a skrz tu malou špilníku, z který vlastně prakticky nevedou schody nahoru do patra do těch ubikací, kde bydlej jak akoliti, tak asi mistr, tak nahlížíte i dole spodníma dveřma do hlavního sálu. V tuhle chvíli, když tam jenom pootevřete dveře a světlo vlastně z oken, který tam svítí, tak vám jenom rozzáří pol rozbitý z lavice, které jsou za oltářem, přes které v tuhle chvíli tak vidíte jenom trochu. A to, co vás okamžitě zaujme, tak kromě toho, že ten hlavní sál je jako zničený, tak si všímáte právě toho těla, který leží roztažený po jedné té lavici. Pro zbytek byste museli vstoupit dovnitř, abyste dokázali si tu místnost jako takovou představit, ale v tuhle chvíli je důležitý, že jste ve tmě a vlastně jediné světlo, které k vám teď přichází, tak je právě z toho hlavního sálu. Po levici máte schody, které vedou někam do tmy a jste vlastně v prostoru 3x3. Je taky ten předěl mezi tím chrámovým a mezi těma ubikacema toho zadního vchodu. Stále potichu se pokusím připlížit k tomu tělu. A to je všechno. To znamená, tvoje akce bude to, že budeš vstupovat do tého chrámu, budeš tomu tělu. Co vy ostatní mezi tím? V tom chrámu je teda světlo normálně vevnitř. Prosvítá tam měsíční světlo, teď už se venku se zetmělo, to už vlastně jsme říkali předtím. A prosvítá skrz asi okna. Já už jako vidím. Vidíš, ne úplně ideálně, jsi trpaslík, takže ty jsi docela dobrý. Ale zatím vidíš jenom skrz ty dveře, skrz tu zkusnou příšku, takže abys viděl celý ten prostor, musel by si vyjít dovnitř. Tak asi taky dovnitř, ale nechci se plížit, protože mi to moc nejde. Rozumím, ale jsi tam za dveře a prohlídni si místnost. A rozlídnu se doleva doprava, jestli uvidím nějaký pohyb, jako jestli nás nikdo neviděl, když tam už vlezu jako poslední. A jestli je to všechno v pohodě, tak vlastně vlízám dovnitř a chci to pomalinku jako přivřít. Mm-hmm. Ne, že bych to jako na kliku zavřel, ale jenom přivřít, aby nebylo z dálky vidět, že jsou tam otevřené dveře. Mm-hmm. A rozlídnout se, Borgaš asi se směroval jedním směrem a já bych se vykročil směrem druhým opatrně, protože tam nic nevidím a se štítem a zkuší prostě to obcházet a koukat. Hledám vlastně pomalinku, nahlížet se, prohlížet to. Tak, takhle. Od vás budu chtít postřeh, od tebe budu chtít akrobaci kvůli tomu blížení. Paráda. Miliarda. Další miliarda. To je jednička. Tak. Aha, to je jednička. Ne, to je jednička. Hele, no, 5? 11. 16. Skrz ty zadní dveře se proplížíte do hlavního sálu, který je prostě obrovská hala. Pro tebe je to vlastně domov trošku, ale vás, co nejste úplně nábožensky zdatní a co jste do těchto síní zase tolik nechodili, tak je velice překvapující to, že každý krok, který uděláte, tak se rozežene po celé té místnosti, že jo? Protože to rozléhá. Rozléhá, přesně tak. Má to obrovský vysoký stropy a skrz ty půlkruhový okna do toho svítí to měsíční světlo, takže to budí atmosféru už právě jenom tím, jak je to postavený. To architektonicky dobře udělané právě proto, aby lidi že vzývali stvořitele o to víc. Vy vstupujete teda zadem a jak jsem říkal, to dělá nějakých prostě 10 na 25. Před sebou máte vyvýšený patro, za kterého jste přišli a tam je tam postavený velký oltář. Za ním, to znamená ve vaší straně, taky několik skříní, ve kterých se nejspíš ukrývají nějaké věci, které pak ty kněží používají. Předtím, tam, kam teď úplně nevidíte,
tak budou ty modlitební věci, že jo, ty svícny a to, co ten kněz při tom mluvení používá. Od toho oltáře vede koberec až k zadním dveřím, přičemž vlastně ve dvou třetinách té místnosti tak končí stěny, ale ten koberec vede dál úzkou chodbičkou až k těm dveřím. Z nějakého důvodu to takhle staví. Teď máte pocit, že to může trošku imitovat ocas, možná to někdo tehdy trošku tušil. Koberec vede vlastně až k tomu. A po stranách, po obou stranách jsou lavice. Ty jsou v tuhle chvíli zničený. Na jedné leží tělo, mezi ostatníma tam leží nějaký provazce, to byste museli vyzkoumat víc, ale vypadá to trošku jako provazy. Jinak ty vitrážové okna jsou vysypaný normálně do místnosti a mezi těma lavicema je několik sloupů. Po pravý a levý straně ještě, tak si všímáte velkých soch. Jedna je rozpadlá, druhá ještě stále stojí. Díky těm postřehům, tak ty konkrétně vidíš, jak se Kirel pomalu plíží kolem toho oltáře, vlastně k tomu tělu dole po schůdkách, tak ty zaslechneš v tu chvíli, kdy on je třeba v polovině toho schodiště, tak jak jsem říkal, že naproti je ta zúžená chodbička, která pak vede hlavním dveřím, tak jsou po pravý a levý straně jsou ještě dvoje dveře, které vedou někam. Ty slyšíš, že se poza obou ozývají kroky. Ozývají se kroky a nějaký chrastění. Jako kdyby na druhé straně za těma dveřma někdo něco dělal. A Kirel postupně přichází k té mrtvole. Ty si budeš házet na nějaký lékařství, jestli máš, pokud chceš zjistit, co se stalo, asi první pomoc. Vy dva chcete dělat co? On teď je v polovině té haly, stojí u toho těla. A jak jsem říkal, ty na druhé straně slyšíš kroky, slyšíš tam, že tam něco přehrabuje. A nevydává u toho žádný zvuky, kromě právě toho přehrabování, který se k tobě nese právě skrz tu akustiku. Je tam kolem mě to sklo rozsypané? Pokud jsi šel k levý straně, tak ano, dostáváš se ke skle. Vidíš, že tam je nějaká voda kolem toho. Jo, já zvu střep, hodím ho po Kirelovi. Jako zkusím. Dobrá, budeš házet. Ty jako malej. Pokračuju dál jako to kolem toho. Jakože snažím se pomalu, nenápadně, ale tak jako jde to tady dost těžko. Tak hlavně tak, abych do něčeho nevrazil v té tmě. Chceš u toho dávat na něco konkrétně pozor, nebo spíš jen skenuješ prostředí? A procházím to tam a hledám jako tak, aby tam někdo prostě nebyl schovaný, že on nezautočil na nás někde jako z boku, proto takhle jako obcházím. Jo, projít si ten perimetr, občas kouknu, jo, vidím tam střed, Kirela, dobrý kluky a jdu dál, jo, jestli tam někdo někde není v nějaký prohlubní prostě připravený na nás skočit. Tak, jestli se budu zabývat tebou, skloníš se k té mrtvole. A není to tvůj mistr, jak si možná v první okamžik očekával, působí jako akolita. Ty jich znáš hodně, protože jsi tady vyrůstal, tohle možná matně si vzpomínáš, že to byl jeden z nich. Každopádně má rozervaný hrdlo, někdo prostě mu ho asi, no rozsek mu prostě krk, to znamená je patrně úplně totálně mrtvej. A když ho nadzvedneš, tak si všimneš, že i vnitřnosti, že má prostě rozervaný hrudník, břicho a ty provazce, které se táhnou po těch lavicích rozbitých, tak asi nejsou úplně provazy. Spíš to vypadá na střevo a někdo ho brutálně zabil. V tu chvíli na tebe přiletí střep. Něco tě takhle prostě se dotkne prostě z boku. Všimneš si Borgaše, jak se sklání u vitrážových oken. Ty si všimneš, že ta voda, která nebo to mokro, který tam bylo, je spíš krev. Takže už jsi ho zvedal, tak byl lepkavý. Přesto jsi to po něm hodil. Ty se zatím skenuješ, zatím tě nic toho. Čím blíž seš ale k těm dveřím, tak tím citelně ty zvuky slyšíš. Ne, že by zvyšovaly, ne, že by bylo víc, ale prostě slyšíš ty kroky, jak tam někdo občas něco šoupne. A jinak nevydává zvuky ten daný tvor. Tak se jenom jako podívám na borce, jestli mě jako, oni si tam něco říkám. Tak první jsem pojel, že tam střebuji reagovat. Ty tam zatím máváš a teď jakoby se otáčíš na něj. Tady dveří. Sejdem se tam. Uh-huh. U těch jedných dveří skutečně je to stále stejný. Nebo tam asi dělá rituální čas, jak by prostě odvíral, zavíral šuplíky, vyjednoval a dále. Všechny chrámy stvořitele jsou stavěny stejně. Míváme tady místnost, která je tajná. Je to taková něco mezi hrobkou. Pokladnou. Jenom pokladnou, spíš hrobkou. Míváme tam naše staré artefakty. Oni tam něco hledají. Myslím si, že hledají klíč pro vstup. Já
bývá to, normálně to může být nějaká cihla, na kterou je třeba zmáčknout, na kterou je třeba zatlačit, ale každý chrám to má trošku jinak. Nevím, kde to je tady a oni to hledají. Dobrá. Co teď s nima? Přepadneme je, sundáme je? Že vůbec nevíš, kde tady ten vchod tajný je. Tenhle neznám, znám ten v zámostí. Ale každý chrám to má jinak. Obvykle klíč bývá jako u někde v cimře mistra, to víš. To hledají, to je to, co si myslím. Ale cimra mistra obvykle bývá ve vrchním patře, vlastně kolem toho, kde jste prošli, kolem těch schodů. Ty dvoje dveře, které teď jakoby víš, že jsou, tak jedny jsou místnost na setkávání většinou. Mm-hmm. Není to tak, jak bývá, že když se chceš povídat, ale je to spíš pro nějaký hosty, když si mu chceš popovídat. A to druhý je takzvaná místnost očištění, kde je velký bazén, když chceš z někoho smít ty hříchy. Bogán. Dost často se to používalo, nebo víš, že dřív se to v počátku se to používalo jako mučírna i trochu, že tam mývají křeslo s řemenama. Teď už se to tak nedělá, teď už je to spíš o tom rituálu, že ten hříšník vleze do té vody a tam ze sebe smije tu špínu ten stvořitel, že jo. Očistí. A tak to jsou taky ty dvě místa, tam to obvykle nebývá. Takže já vím, že to je nahoře, ale oni tam zatím asi nejsou. Máš ten pocit teď. Pojďte za mnou, vydáme se nahoru. A pomalým krokem vyrážím po těch schodech za ním. No a vracíte se tou velkou halou, nebo tím chrámovým. Všimáte si, že vlastně zepředu ten oltář, tak tam skutečně jsou ty modlitevní věci, že jo, svíce. Tam nějaká ta vanička na jídlo, tak si prostě dáš, mňam, mňam, mňam. A okay. Zároveň vlastně ho zdobí freska stvořitele, který je velice jakoby neutrální, že my úplně nevíme, jak vypadá, ale jsou takový jako náznaky prostě toho božského světla, který celý ten oltář zdobí. Odsud Zaky zároveň vidíte, že ty dvě sochy, tobě jsou pověd, ty vlastně víš, co to je sochy, ale vy si všimnete, že vám hodně připomínají malbu, kterou jste už asi viděli, jste se bavili tenhle na ostrově o impériu Vilehlasovi. Ten člověk byl velice důležitý, protože zakládal vlastně tady stvořitele. Jedna z jeho soch je pobořená, možná tam něco hledali, druhá stále stojí. Vy se ale už dostáváte zleva těm dvířkům, které vedou nahoru do schodu. Postupujete nahoru, když první, vyjdete za ním. Jasně, já vidím. Každý krok po těch schodech je slyšet. Je to rozvrzaný, je to starý. A normálně by vám to nevadilo, ale přece jenom dole nepřítel, takže cesta nahoru je nepříjemná. To krok, to vrznutí prostě toho dřeva starého napuchlýho vodou. A nicméně dostanete se nahoru do prvního patra, který vypadá tím způsobem, že vlastně zasahuje nad ten chrám trochu. Ale je to dlouhá chodba, ve které jsou dveře, které vlastně vedou do pokojíčku těch akolitů. Všechny jsou zavřený v tuhle chvíli. Nesvítí tam žádný světlo, takže vidí akorát Borgaš. A teď, jak jste nahoře, tak ten zvuk, který se rozléhá ze spoda, tak je slyšet vlastně pod nohama. To znamená, jak stojíte nahoru na tom patře, tak vlastně ze spoda slyšíte, jak kdyby tam někdo tvořil něco. Tam, jak jsme byli. Tam, jak jste byli. Ale zatím ne na schodech ještě. Zatím ne na schodech, ne. Víš, kde je ta komnata toho mistra? Jo, bude na konci asi ty zadní dveře, ty cimry okolo budou patřit těm akolitům. Tady. Pomalu postupujete, projdete celou tou chodbu až nakonec, tam jsou zavřené dveře. Otvíráte. Jasně. Dostanete se do místnůstky, kde je postel, jednoduchá postel, normálně s peřinama, se vším. Má tam stolek pracovní, na kterém jsou nějaký dokumenty, vlevo je skříňka a několik obrazů, který znázorňují stvořitelé. Jsou to tapisérky a, jak říkám, skříně, postel, pracovní stolek, tapisérie. A to je všechno. Pojďme dovnitř a zavřem dveře. Jo. Kdyby pořád kromě něho nikdo nic nevidí. To znamená, on vám říká, pojďte dovnitř, ale vy moc netušíte, kde je vevnitř. Jako. My mu věříme. Jasně. Pojďte dovnitř. Táhneš je dovnitř a zaboucháváš dveře, ano. A v té místnosti jsou okna? Je tam jedno, ale je zadělený. Okej, okay. Tak jestli vidím, je tam svíce nebo něco, yeah. Tak já vytáhnu křesadlo, které samozřejmě mám brašně, a já rozsvítím svíce, aby viděli. Rozumím, tak to křesnutí se rozlehne, za chvilku už vidíte matný světílko, který se jo. To okno, když říká, že je zadělané, je tak tam jako, světlo nepůjde říká vidět ven? Ne, nemělo by. Proto jsem zapálil tu svíci. Já jen tak.
kdyby náhodou. Dobře. Víš, jak vypadá ten klíč? Klíč je silné slovo. Potřebujeme informaci, indici. Potřebujeme vědět. Tak prohledáváme asi to. Musíme najít něco. Ačkej, možná. Ty jsi tam v životě nebyl? Tady v tomhle chrámu ne. A jo, ten chrám je vlastně novej, to jsi říkal. Všechny chrámy jsou ale stejné. Všechny chrámy mají tuhle tajnou místnost. Pojďte, prohledáme to tady a najdeme něco. Hledejte co? Možná klíč, možná plánek, možná nějakou mapu. No počkej, nejdřív bych zahradil ty dveře. Je tam nějaká židle? Výborně, my můžeme být a prostě normálně to tak jako dám pod tu klíku, tak jak se to dělává. Já mezi tím teda začnu prohledávat tu místnost. Jo, taky teda prohledávám. Na co se soustředíte víc? Na co nejvíc? Já si nemyslím, že to bude klíč, já si myslím, že to bude spíš plánek, mapa, tyjo, nějaká, nevím. Tady řeš po dokumentech. Spíš. Má ty míříš ke stolku s dokumentama, to ty. Já chci klíč, anebo něco, co nevypadá, nebo něco, co neznám. Jako nějaká věc. To znamená, že se soustředíš obecně na objekty v tom prostoru. Objekty, které mi přijdou zvláštní. Dobrá, a ty? No, já to jako prohledávám, jako bych šacoval jakýkoliv jako jiný pokoj, ve smyslu, jako, kde to většinou schovávají, tak buď to prostě to vložním prádle, nebo je to tohle, to prostě tak jako ze zkušeností svých hledám něco, co by mohlo být jako cenné. Máš to nějaký skill? Jakoby kradení, čachry, něco takového? Skill, postřeh. Asi to děláš postřehem. Tak ty to dělej postřehem, ty to dělej teologií. Dobře. A ty asi postřehem. 12. 5. To je... Jo. 13. Dobrá. Tak, Borgaš si stoupne do prostřed místnosti, vlastně se rozhlížet, vidíte, jak prostě jako zkoumá ty prostě prostory a postel, teď tu skříňku, tapiserie, hledá ty divné věci, ale čím díl na to koukáš, tím větší máš pocit, že to je absolutně normální prostě pokoj, který je velice nudný. A kdyby tady někdo bydl, kdyby tady bydlel, tak by se nudil k smrti, no, je to úplně obyčejný a zjevně jenom kněží vědí, jak se v tom vyznat. Jediný šutr tam není, není tam nic zajímavého, žádná zbraň. Jasně, pravda. Ty začneš časovat dokumenty, kde si všimneš, že hodně psal, hodně si psal o vesnicích okolo. Řešil jejich názory, řešil to, jak nemocný, teď si vypisoval ty nemoci. Přemýšlel tam v úvahách o existenci prostě stvořitele. Je to zajímavý čtení, jenom na ní nemáš úplně čas. A nicméně ve chvíli, kdy Ruprecht v jednu chvíli tam začne nazdvihávat ty tapisy, ho různě kouká pod tím. A ta jedna, jsi hodil 15. 13-12. Ta jedna, a myslím si, že šáh velice dobře, že přišel prostě k místu, kde takovéhle věci bývaly, možná tím, že k tomu nerozumí, tak mu to nedošlo. Ale ty si toho všimneš a v tu chvíli dokážeš určitě tam za ní by něco mělo být, asi na její zadní straně. Což ano, jakoby nemůže vědět, ale prostě šel poměrně, poměrně jako jasně k místu, kde by něco mělo být. Ty to nové odhrneš a říkáš si, tak tady bych dal safe, tak. Začneš tam jako šacovat ty cihličky, že jo, a teď víš, jak mu to odchytnu, tak tam zezadu prostě ten... Tak přijdu k němu a teologický tak to a zvihnu a pokynu mu, ať přijde s tím ohněm. Podívám se, co tam píšou. Tak, je to matka. Je to vlastně pod, jak jsem říkal? Plánek? Ne, pod, no vlastně plánek, ale půdorys. Půdorys té spodní místnosti. Uh-huh. A jsou tam dlaždičky, a je tam XX, prostě je to třeba 10 na 10, prostě jenom čtverečky. A je tam několik čísel po obvodu. Vypadá to, jako kdyby si nakreslil jako návod, ale člověk ho musí prostě dokázat rozluštit, že jo. Každopádně u vás mu bude stačit nějaká inteligence. Inteligence je v pohodě. Celkem. 4. Taky no. 5. Takže je úplně nejchytřejší. Já už jsem leco zvykrádal, jako. Dobrá, sundáte si to dolů, začnete se tím zabývat. Nicméně ve chvíli začíná vám to trvat trošku díl, než jste očekávali. A po prvních pokusech, jo, začnete zjišťovat, že ta dlaždice není úplně určitá, úplně jasná. A ze spoda uslyšíte zvuky, ale přímo pod váma. Znamená, už jsou v té hlavní síni a vypadá to, jak kdyby někdo prostě vzal něco kovového a začal mě mlátit jakoby do dlažby. Takže vás to těsně pod váma. Co to je? A v tu chvíli se teda věnujete pořád to ještě tomu, jo. Asi se na ten klíč vysrali, jestli se nepletu. Nemůžou to jen tak najít. Jsou tady hrubé stěny, kamene.
Z čeho se to dělá? To jako je normálně místnost v kameni, nebo přesně to ještě tak, jako železený? Přesně tak, nemůžou to jen tak otevřít. A když jo, bude jim to trvat dlouho, než najdou tu místnost. Tady je odpověď. My ji najdem. Soustřeďte se. Pořádně. Moment. Zamyslím se velice rychle, budu chtít skupinový hod, protože na tom začnete jednat všichni. S tím, že budu brát ten nejmenší vždycky a před každým hodem se můžete domluvit, že si nějakým způsobem přerozdělíte před tím hodem jako takovým. S tím, že až naházíte dohromady 20, tak mi řekněte, já si napíšu, kolik kol vám to trvalo. Dám ti 2. Do inteligence? Jo. OK. A je to na inteligenci? Uh-huh. Tak 3. Hážem, jo? 2. 8. 1. Takže to je 13, takže znova. Mm-hmm. Tak to bylo první kolo. Ty zvuky dole sílej. Mm-hmm. Slyšíte, že se do toho asi opírají, už tam asi i někdo druhej a... Mm-hmm. A vy nahoře teda furt naštíte ten... Dám ti 1. Dobře. Já mám 9, takže... Já mám taky 9, takže 10. Už je to 20. 10. Dobře, takže už je to kolik? Už je to 10, 20, 30. Je to 30 už. Ale ten nejmenší z vás hodil 9. Já mám 10. Já mám 9. Ty máš ale 9 plus 1, co jsem ti dal, takže 10. Jo, 10. Jo, takže máme 10, tak to jsme na 11. Tak. Zase nějakou dobu to luštíte, slyšíte kroky, které jdou pomalu po schodech. Vrzání, to charakteristické vrzání, vy pořád s tím svícnem si svítíte na tu mapičku, ale už slyšíte, jak někdo pomalu jde do patra. Asi už je to omrzelo dole, ale začíná jich chtít řešit. Uh-huh. Už vám to trvá opravdu jako relativně dlouho. Slyšíte? Uh-huh. Podívám se, jestli tam... Víš, drže dveře. Já tě nechci u těch hodů, víš. Pojďme. Já jdu 9-2. Kdám to kazíš? Jsem že 9-2. No jasně, ale... Jasně, 2-3. 5. 4. Dobře, jsme na 16. Všimáš si, že jim to trvá hrozně dlouho. Teď jakoby, když jsi zatím se sebou toho plánku, tak to bylo dobrý. Ale teď máš pocit, že to nějakou dobu trvá. A jako se snažíš, vlastně máš tam zaklíněný. Tam je ta židla, no. Já tam stojím u toho. Tak. Poslouchám. Jak se ty kruky pomalu přibližují, jak se vždycky posunou chodbou, odevřou se dveře. Někdo vleze dovnitř. Kolik tam slyší? Vleze. Ukáže to poznat? Hoď mi postřeh. Počkej, postřeh inteligence, tak sedu. Máš pocit, že jeden. Uh-huh. Ale nejsi s tím úplně jistý. Uh-huh. Slyšíš jedny kroky, ale můžou jít asynchronně trochu. Každopádně, než se dostanou k dalšímu pokračování, tak ten člověk projde třeba čtvery místnosti. Uh-huh. Můžete pokračovat. A pomalu se blíží. A v každý tý místnosti máš pocit, že tráví daleko méně času, než tý předešlý. 5. 1. To furt není? Ne. Dostane se do 3/4 tý chodby. A vy máte posledního dvě chvíli, on zabouchává poslední dveře a míří k tvý místnosti. Za chvilku bude odvírat tvoje dveře. Chceš s tím něco dělat? Zatím si zatím hoďte. Můžete si něco přerozdělit. Já budu jenom držet. Jenom držíš. Mm-hmm. Nemáme co přerozdělovat. Třeba si ho vzít dovnitř. 3, 6. Tak to stačí. Ve chvíli, kdy se bere za kliku a ty dveře se začnou lomcovat, tak oni se začnou zvedat a jo, to bude tato. Jasný, to dává smysl. Tak v tom momentě já udělám to, že oddělám tu židli, otevřu dveře. Počkej, já zatím, co on to dělá, tak já se postavím zádama k tomu. Mm-hmm. Normálně, jestli on lomče a to se otvírá dovnitř nebo ven ty dveře? Dovnitř, že? Dovnitř. Dovnitř, takže já to jak kdyby otevřu rychle, protože to by to udělal i on. A jak jestli ho teda vtáhnu dovnitř, tak chci udělat jenom to, že vlastně, jak on poletí, tak vlastně tak hlavu, že udělá takový ten... Padne. A já zkusím ho chytnout ještě jimco. Zkusím ho chytnout. Reflexy, jo? Jsi ty jako trpastý, ty jsi můj jako... Zkusím ho chytnout ještě. Jasně, tak já bych ho musel bochnout do břicha, takže já prostě... Reflexy. Sakra. Škoda, že jsem tam třeba taky, že jsem mohl něco udělat, že? Tak vy jste to v pohodě. Jo, to je dobře, že to je v pohodě. Mám přesně 7. Hele, Borgaš prostě trhne v jednu chvíli klikou, ta se rozletí tam uvnitř nějaká žena, která vypadá tak na 32, je to blondýna, vlastně docela hezká, ale letí a prostě Borgaš už jí dává ten loket, protože ona tam prostě padá k zemi a okamžitě se sápí na nohy a jako... Tak já tam stojím, takže jí taky pošlu noc. Jo, tak v tom případě můžeš hodit na útok. 11. Plus 1. Rozumím? Hele, ona spadne, začne se sápat nahoru a ty už tu chvíli takový klepneš do čela. Bohne se zátylkem o podlahu a je knockout. A udělal to teda ráno. Já jenom bezvědu. Která se takhle rozlejhá tou chodbou. Já jenom teďka věc. Máte pocit, že kdyby ten zvuk dokázal cestovat, tak teď jde po těch schodech dolů. Teď vchází do té hlavní hlavy, tam se rozlíhá do celého toho prostoru. No tak prostě rozbil nějakou dveř třeba ten jeden.
tady u vás se tady dost blbě blíží, ti můžu říct. Myslím, že šeptání už je za hry. Jdeme. Že to neslyším. Tak jako prohledává tam to, tak se něco spadlo, něco jak dveře, že to nemůžu, nemusí to mít být. Budem polemizovat, nebudem? Tak to cítíte. Jestli víte, co máme dělat, tak jdeme. Dlaždice. Jdeme. My vyrážíme k té dlaždici, o které víme, že to je ona. Jdeme. Takže už se asi neplížíme úplně. A ne, že bychom jako běželi a dopali jak prasata. Já bych pomalu, ale něco mezi, no. Normálně, jakým normálním způsobem. Můžeme naslouchat jako cestou, jo, jestli to udělalo fakt nějaký... Je pravda, že ona taky dělala rány. Co a oni dole prostě jako mlátěj pořád, takže to nemusí být úplně, to není úplný ticho. Pravda. To znamená, jdete po schodech dolů, já beru ty hory, co jste použili předtím, tak nemusíme úplně řešit. Sejdete dolů do toho přízemí, zase do té spelunky, ve které jste předtím stáli. A chvíli podvíráte dveře, koukáte dovnitř, tak zase máte dvou. Oba držejí v ruce nějaký velký svícen a hezky přijdou k nějaký dlaždici. Plát! Plát! A ještě mi asi řekli, která to je dlaždice, že? Mezi tím. No jo, asi. Tamhle ta tři doleva, pět, tamhle vozdí. Je to pod schodama třetí zleva pod oltářem. To znamená, budete muset obejít oltář a sejít k těm schodům a je to vlastně pod jednou z těch prvních laviček. Já teda ještě, co to vlastně dělá? Otevře nám to dveře do tajné místnosti. A ty dveře jsou? Většinou za oltářem. Za oltářem, víme. A dolů. A co kdybychom nejdřív vyřídili tady ty dva, jsou jenom dva prostě. A jich tady asi nalazí ještě. Připrav si kuši. Myslíš tuhle, nabitou? Musíme to udělat potichu. Není problém. A co s tím druhým? Já se tam budu muset asi přiblížit. Já si vezmu levo zlodě. Hodil bych sekeru a to udělá ráno. To udělá ráno, no, jak ta sekera spadne. Já se tam budu muset přiblížit asi, no. Tak oni, jak tam mlátí do toho těma svícnama, tak jsou zaneprázdnění, jsou tam stále lavičky. Mm-hmm. Tak já prostě využiju těch hlaviček, ukážu mu, na kterého on má střelit. Jasně. Najdu si nějakou jako dobré místo, ještě si to opřu třeba o hlavičku, jo, abych jako měl přímo rovný a tak si tam jako hezky zamířím. A já se pokusím fakt pomalu přiblížit k tomu druhému, no. A já kdyby něco, tak jsem za oltářem, abych mohl prostě vyrazit. Ale zatím se moc nehýbej radši. On ty cinkáš. 8. 9. Jestli tohle k tomu, tak 11. Jedničku. Shit, tak 9. Já čekám jako na jeho akci. Jo, ty čekáš na akci. No já jako budu v reakci na něho. Já mám namířeno a až uslyším nebo uvidím, že on prostě zautočil, tak já v ten okamžik mačkám spoušť. Vidíš, se podle oltáře. A scházíš pomalu po schodech, zkoušíš se schovávat tak, jak to dělával Gard, prostě kradeš se, jsi přikrčený. Překonáváš ty, ve chvíli se otočí, tak ty se otočíš s nima a jdeš. A chtěl jsem říct, podlezeš lavičku, prostě prostníku, že se skočíš hvězdu, ne, to se neděje. Nicméně dereš se kolem těch dřevěných laviček a jsi od ní třeba 4 kroky, když v tu chvíli zvítězí jeho hod kostkou. Každopádně on jakoby praští. Jak se zvedá, tak tě vidí vlevo. A já to uhlí. Dobrý večer. 5 kroků, takže přibíháš. Mám dlouhou. Přibíháš a házíš si na útok, pokud se ti nepovede, on útočí zpátky. Ty v tu chvíli asi vidíš a slečneš tři do toho druhýho. Jasná, udělej to. To je 10 plus 1. O, druhý má 2 šestky. A 2. Takže kritikál. No nic, tak já si přijdu. Ale já jsem hodil 2 šestky a 2. Jsem taky udělal chybu teď, ono to nevadí. Takže asi kritičák. A jinak celkově s těma číslama je to 19 plus 1. Dobrá, ty ve chvíli on se otáčí a zvedá vidítě, tak ty se rozbíháš, prostě začínáš ztrácet tu soudnost, že ho musíš ho prostě zmátit rychle. Já mám na tu a přehoď si toho holí, on v tu chvíli takhle drží ten svícen, tak ti ho tam normálně takhle strčí, tu hůl ti prostě z nějakého důvodu. Asi má fakt kliku, no, spíš. A ty jdeš jakoby dopředu mu vlastně na bradu, on ti sklepne, přechytne si, otáčí to nad hlavou a jde ti přímo na hlavu. Dvanáct. 10. To znamená, ty to vykryješ, ale jo, a v tu chvíli ty co vidíš, tak vlastně vidíš, že Ruprecht stříjí a ten druhý jakoby se otáčí a přímo. Přímo do čela, se mu zvrátí hlava, on padá k zemi, ten svícen padá na zem, na tu dlažbu kamenou.
a... Tak ty s ním mlátili ho kamenou dlažbu do teď. Jasně, a Kirel, že jo, Kirel se pokusí ho, ale on mu to srazí, otočí to, vrátí mu to, Kirel nastaví hůl, udrží to, další kolo. Jdeš? Tak jak ho chytnu, tak ten svícen svezu dolů. Pokusím se to prostě svést dolů a hned s druhém ho napálím. A já teda to teďka nebudu asi riskovat a dám si útok štěstiny. A co to znamená? Lehce požádám světlo a hážu dvakrát a beru si lepší hod. Hážu jednou a beru si ten horší. Takže je to 13 plus 1. Dobrá, ty jsi to zablokoval. Teď to teda, že ho sklepneš dolů a vezmeš ho tu z druhé strany, bereš ho na ucho, tady tím touhle hlavou, s tímhle nosem, dostane to tady takhle z této strany, padá k zemi, pouští svícen, zadunění a je out. Tak jdem. Dobrá. Jdu a hned zmáčknu tu tlaždici, už není na co čekat. Jdu, tak ho vylezu. To v pohodě. Rychle, zmáčkneme to, jdeme. Jasný, jasný. Přišla. Rychle, zmačkneme to. To šeptám, vole. A už asi nemusím, že? Tak, každopádně zmáčkneš to a vy za oltářem uslyšíte, jak se část toho oltáře začne zvedat. Mm, to je vůbec nejsem. On je opravdu velký, že jo, a dá se tam tudy, odhalí to schodiště, který vede pomalu dolů. Vidíš ve tmě, běž. A vyrážíte spolu. Jak mu dává funkci, že? Můžeš to zavřít? Co se toho všim. On se to zavře samozřejmě. Mm. Okay, a víc dole pod patou schodiště bude normálně pak. Jasně, tam už to je. Pojď, hele, já si cestou jenom jako nabiju kuš a rozlížím se, jestli jako, jak jdeme, tak v podstatě trošku jako zádama a rozlížím se, jestli neuvidím jako někdo na nás vybíhá nebo něco takového. Mm-hmm. Dobrá, scházíte dolů po schodech, vlastně ty víš, jak to vypadá, dole jsou normálně krypty. Mm-hmm. A to znamená, že tam jsou koje zase, že s nějakýma rakvema a tohle. A na konci je ta malá místnostka s tím trezůrkem. Popřípadě s dalšíma listinama a s nějakým dalším stolkem, kde teda ten daný kněz může právě provádět nějaký tajnější věci, kde si teda zapisuje, že jo, co potřebuje. Tak, což se i přesně stane. Vy sejdete po schůdcích a dostanete se do té chodbičky, která končí zase nějakýma dveřma. A po pravé straně máte, a i po levý máte prostě ty výběžky, ve kterých se válejí ty rakve. Já se jenom zeptám, nemáte tu náhodou nějaké pasty? Ty se tady moc nedávají. Počítá se s tím, že se dovnitř prostě nikdo nedostane. Já si ti budu věřit. Opět. Vyražme, není času na zbyt. A jdu přímo k tomu trezoru? Mhm. Překonáš tu chodbičku, vlastně ve chvíli odvíráš ty trezoru, nebo ty dveře do té místnosti, tak přímo před sebou v té dané místnosti, tak vidíš ten, tu koj, ve který se ty dokumenty držej. Otevřená. A přímo dole pod ní tak leží tělo. Mhm. A když vstoupíš do místnosti, tak si všimneš, že od stropu visí za nohu další. Shit. Má ty, jo, to, co tam visí za ten kotník, tak má ty ostatní končetiny mu tak jako vlejou. Stejká z ní krev. A jak je to možné, když se nedostali dovnitř? U všech krakenových ramen, co to je? Co to tady děláte za rituály, probo? Tohle není součást exhibice. Obojí jsou, obojí jsou na první pohled akoliti, ale nevíš, jak byly ještě jako zabitý. Mhm. Počkej, tak je tady nějaký nechlad? Žádný, o kterém bych věděl. Chci si podívat, že tam není díra třeba. Začneš hledat další vchod, to znamená, budu chtít postřeh, co by. Chci se podívat, co ty akoliti, mrtví, živí, jenom jako zkontrolovat, ček, jo. Tak lékařství nebo postřeh. A já se chci podívat na listiny. Jo, tak ty mi hoď. Já jdu přes postřeh. Postřeh, ok. Mm-hmm. Nebo teologii možná, ty jsi doma. Já mám Já mám 5. 11. Tak. Rozlížíš se po té místnosti? Hele, na první pohled nemáš potřeba se odsud dá úplně dostat. Mm. Ať už tady byl dole kdokoliv, tak se sem dostal. A pak musel odejít po svých, nejspíš. Pokud tedy tady neudělali nějaký tajný tunel, který si tuhle chvíli nevšim, což je ale možný, pozor, jo? Neznamená to, že teď se to dozvěděl, že to tak už není. Je možný, že se to tak stalo. Mm-hmm. Ale zatím máš pocit, že tady není žádná očividná chodba, že by to někdo vystřelil prostě kus ze zdi. Začneš zkoumat papíry listiny. Je tady několik rozhazených papírů, které ale nesouvisejí s ničím, co by připomínalo něco velice důležitého. Jsou tam zase nějaký spíš účetní záznamy v tuhle chvíli. Ale to, co tam hledám, listiny velehlase. Listiny velehlase tady hrozně nejsou. Žádná knížečka svázaná, žádný sepsaný pisy. Ty začneš zkoumat ty akolity.
ní pohled mrtvý. Jasně. Ten, co je na zemi, má asi zase rozrvaný nějak hrdlo. Ten druhý, co visí, tak má kolem krku nějaký obojek, ze kterého odkapává krev. Zkusím se tomu jako pověnovat víc. Takhle, tam je úplná tma, ne? Nebo něco takové jsme. Tam něco našahám. Hej chlapi, nemůžem tady udělat světlo. Víš, ty máš s sebou to světlo, ne? Nebo už nemáš? Já jsem ho neměl, nepotřebuji. A tak je tam asi nějaká pochodeň, že jo? Tady si můžem zapálit, no. Já super, dík. Vytáhnu, abych měl asi tak mít něco jako pochodeň, tak si tam jako připálím a... Ty vole, co to má tady na tom krku, ten frajer? Snažím se jako oddělat, vydělat nebo otočit, prostě prozkoumat to, mrknout se na to v detailu. Začneš to zkoumat, začneš to tělo začne otáčet. Chvilku vidíš jeho prázdný pohled, tak dále. Nicméně všimneš si, že to je z nějakého žlutého kovu, který není zlato. Mm-hmm. Nepřipomíná ti nic, co jsi zatím viděl. Jsou to takový okýnka, které jsou kolem toho krku. A vzadu taková pod míchou, když tam je mícha, tak vlastně vidíš klíčovou dírku. Tam jakoby kus zámek, jakoby kdyby tam byl zámek a ten je proražený asi nějakým způsobem tady pod lepkou, protože tam v odsaď teče nejvíc krve a nejvíc toho moku. Co to je za hnus tohleto? Smrt, ti řekne to tělo. Slyšeli jsme to taky? Jo. Ok, okamžitě se zvedám. Udělám tři kroky do zádu. V podstatě jakoby se postavím mezi ně, mezi něho a to tělo. Jakoby úplně v první té a dívám se na něho. Dívám se mu přímo do očí. On je má zavřený a připadá ti mrtvej. Začne se kejvat. On je mrtvej, fakt teď se na něj podívej, jsem to teďka zkoušel, je úplně studenej. Nemá žádný puls, nic, jak může mluvit, sakra. Přinutil mě. Zase ozve se to prostě z jeho úst, tady se jenom rozhejbaj. Co si zač? A kvalita. Co se tady stalo? Chtěl slyšet odpovědi. Mimochodem, když tohle říká, tak máš pocit, díky své síle, máš pocit, že z něj vychází jiná síla, která jde do kleše s tou tvojí. Přijde ti, že to, proč mluví, tak vychází z toho, co má na krku. A je to něco jiného než Tvořitel, je to něco jiného než Sargas, ale přesto je to velice podobné. Jenom to patří někomu úplně jiným. Jakože z něho čouhá, jako by z toho krku něco čouhá? Ne, spíš do té lebky. On má obojek a takhle ze zadu má klíčovou dírku, která je taková trubička a vede mu prostě do mozku. Poznám ten kov? Ne. Neviděl jsi ho nikdy. Ani díky Norlího knize? Ne. Ale co ta tvoje sekera? Bude asi vrnět. Bude asi svítit a vrnět. To se rozzáří. Protože mluví je mrtvý, že to? Kde jsou listiny? Jo, jasně. Ticho. Pak začne mumlat. Mumlá jména. Mumlá jich asi 6. On vždycky řekne jméno a za ním řekne místo. Většinou řekne. Teď jakoby, jsou to všechno kněží. Všechno to jsou kněží Stvořitel. Vždycky řekne jméno a pak chrám, kde se nachází. Poslední v tom výčtu je Kirael. Netuším. A pak začíná zase odznova. Bla, bla, bla. Máš problém. Chrám hlavního města. Bla, bla, bla. Chrám tady a tady. Bla, bla, bla. Chrám tady a tady. Kirael. Netuším. U toho se kejme. Kirael, ty znám něco neřek? Žádnou listinu u sebe nemám. Nebo oni nevíš třeba? Nemáš od toho... Máš tetování třeba? Nebo od toho svýho mistra nějaký dárek, ve kterým je to třeba zadělaný? O čem to mluvíš? Co je to za kněží? Mají sílu. Co se ti stalo? Ta se odpovídá. Kdo? Kdo ti to udělal? Vy? A zase, ten a ten, chrám, slova, hlavního města, ten a ten, tam a tam.
víc nevím. Odkapává postupně ta. Ta krev z něj. Co je napsáno na těch velehlasových listech? Nemám tušení. Neviděl jsem je nikdy. Kam odešel váš mistr? Nemám tušení, to vy jste ho unesl. Proč jsi sem vůbec přišel? Počkej, vy jste unesl on? Sloužím tu. On si pořád myslí, že jsme ten, kdo se ho ptal. Kdy jsem přišel? Ticho. Jak jsem vypadal? Ticho. Jak vypadal? Ticho. Máš nějaké ponětí, o čem mluví? Trochu. Je odsud ještě jiná cesta? Žádné jiné nevím. Jak se dostal? Jak se dostali dovnitř? Hlavními dveřmi. Někdo je pustil? Ne. Probili se? Ano. Kde jsou teď? Ticho. Sakra. Jak je to dlouho? Nemám tušení. Já bych ho ušetřil toho trápení. Taky. Ale je to teďka naše jediná stopa. Hoďte mi všichni postřeh. Jedenáct. Dobře, ty. 10. To mám tady... 7. Ty máš? 10. Ty máš 11. Od těch hrobek uslyšíš zvuky. Kdyby se tam někdo plížil. Od těch hrobek? Někdo tu je s námi. A stáhuju se kterou do ruky. Ticho. Jak ticho? Od té hrobky jako ticho najednou. Když jsi to řekl, tak najednou už to se tam nepíš. Běžím tam. Přibíháš tam? Ne. Okay. Tasím. Beru kuš. No ne, to je blbost, tam je tma. Tak mé tasím kort. Parka šipačky. Já jsem ještě u té mrtvolí pořád. Ve chvíli, kdy přiběhneš k té hrobce, tak spoza té hrobky vyskočí člověk v kněžském rouchu. Má zahnutou díku. Umři ty prokleté, já nemám vyskočí a začne tě bodat. Já mu chytnu ruku. Na co? 7 jako síla, jenom? No si jo. Tak si to kněží. Hele, sklepneš mu jí, skloníš mu jí, sklouzne ti takhle po rameni, kde ti roztrhne kus kůže. Jsi normální, normálně chytnu ho takto, tak ho chytnu a budu tak držet. Mm-hmm. Podívám se, vezmu ho na světlo. Jo, vezmu na světlo. Kiraeli, ta bys mohl pomoct ty. Podívám se. Já tam přibíhám. On úplně má vytřeštěný oči a snaží se na tebe. Tak se snaží jako takhle kroutit. Ty jsi zatracený, prokletej! Já nejsem prokletý, zpamatuj se a neřvi. Kurva. Přicházím tam? Co to je? Jo, to je nějakej tady místní, ne? Pusť mě, já tě zabiju! Uklidni se, nebo tě... Poznám ho? Ne. Uklidni se. Přijdu k němu, uklidni se. Jsem taky kněz. Přišel jsem vám pomoct. Budíky, budíky. Kdo ty seš? Kirael z chrámu meče a slova. Můžu ho... Je uklidněnej? Teď se přestal hejbat. Teď tě pustíme. A ty se uklidníš. Kdo jsi? Jaké je tvé jméno? Kirael? To je moje jméno. Tak to jsme si vyjasnili. Třeba jsi dva? Uracha? Asi jo. To je bude taky Kirael? Vy jste o tobě mluvil. Viktorien. Ano. Kde je teď? Viktorien. Unesli ho. Kam? Kdo? Kdy? Charge! Tak první jsem pojďme, ten střebu reaguje. Ty tam zatím máváš a teď jakoby se otáčíš na něj.
To je ke dveřím. Sejdem se tam. Mhm. U těch jedných dveří.